Ok, takže zdravím dámy a panové, chlapci, děvčata, vítám vás já, Furixin, u mého nového splachování z s12.svgame.cz. Tahle postava vám je velice moc dobře známa, protože právě z téhle postavy jsme protáčeli, je to Sapes na serveru s12.svgame.cz a já už to nebudu dále napínat a můžeme jít rovnou na to, takže jdeme na to. Takže dáme si teda hospodu, dáme si WC štítek a máme úroveň naplnění 1000 000, takže máme auru 20, takže to bude 100% epic. A já doufám, že to bude zbraň na 300. Kdyby nám padla, tak tady udělám tanečky, lanečky. Prostě tady budu tancovat hula hula. Ale jelikož si myslím, že zbraň nepadne, tak prostě uvidíme. Takže já udělám zakrytí očí a na 3 vlastně to spláchneme, ano? Takže rozumíte. Jinak, ještě důležité je, že ještě jednou vám chci moc poděkovat tím, co se mnou hrajou Drakensang. Moc mě to s váma baví, moc mi pomáháte, snažím se zlepšovat. A pokud chcete i vy si se mnou zahrát vlastně Drakensang, tak koukněte se do popisku videa, je tam vlastně odkaz na Drakensang, když si na něho klikněte, zaregistrujte se, potvrďte e-mail, dá mi to nějakou i malou finanční částku a navíc mi tím pomůžete a budu mít s kým hrát. Takže děkuju a já jdu teda na to, takže zavírám si oči. A vlastně 1, 2, 3, teď. Takže už vím teďka, že tam je vlastně zbraň na 300, takže teďka už se jenom kouknu jaká. A je to, nice man, a jsou to bodky na 300, které jsme vlastně při epic eventu nemohli vytočit, takže jediná epická vlastně zbraň, která nám chybí, tak už je jenom vlastně zbraň. Takže jediný epic, který nám chybí, je zbraň, takhle bych to lépe sformuloval. Ok, takže pokud se vám tohle epické video líbilo, tak určitě zanechte like, pokud ještě nemáte odběr na tohle channelu, dejte tam i odběr, já se s vámi loučím a nezapomeňte se mnou na Drakensang, nazdar.